Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady westernovou nakupovačku, který já se nemůžu dočkat. Tak, já mám prostě neviditelný hovna, protože já vždycky jedu, nikde nic není a najednou smrdím. Lítej kolem mě mouchy. Ach jo, já si zkontroluju rychle tohlensto, jestli tady není něco, co bych si přece jenom dokoupila, ale... Tady to je takovej ten starý model, já jsem nad tím přemýšlela už posledně, když to bylo v tom festivalu plážovým, ale ne, kšiltovky, já nevím, já si v kšiltovkách v té hře připadám strašně hloupě, jsou takový hrozně, i když možná teďko na té nové postavě, jo, na té nové postavě vypadají mnohem líp, musím uznat, ale... Úplně nejsem kšiltovkovej typ, takže to bych nechala být. Tady ty boty já nemám, já mám pocit, že jsem si tenkrát říkala, že si je nechám na až bude remake, protože konečně máme prsty na nohou. Já si ještě takhle slezu, ať mi tam nepřikáží ty třmeny, který jsou úplně mimo. Já si asi koupím ty sandálky. Jsou topový, koupím si asi, já nevím, jestli chci oboje, já si asi vezmu, já nevím, bych to potřebovala vidět trošku blíž. Ale asi si spíš vezmu tyhle. Já si tady ještě vyberu moje úspory, protože já tu mám trošku zásoby. Tak jo, bereme ty tyrkysový. Tady ty ostatní mě úplně nějak jako neberou, asi si je brát nebudu. Na oči... Ne, to je hrozné. Tak, dečky mám všechny, ty úplně nepotřebuju. Tady ty starý sedla nechci. A... Tady ty, já nevím, úplně nepotřebuju, no. Jak jsou ve hře tyhle, tak dávám přednost těmhle, těm uzdám, než těmhle těm starým. Mašličky máme všechny, bandáže na nožičky máme všechny, taštičky máme všechny. OK, v tom případě se přesouváme sem, tady vlastně jsem se minule dívala, tu mám všechno, to jsem skupovala loni a tím pádem jdeme konečně na obchod, na který, oh my bože, nemůžu se ho dočkat. Tak, začneme asi spíš takhle od té zadní a určitě beru tuhle tu taštičku s třešničkama, protože ta je pěkná. Vezmu i tuhle, protože ta se, koukám, odstínově i trošku hodí k tomu sedlu, minimálně k tady té části toho sedla, je to takový stejný odstín, takže to bereme. Tak, a teď tu máme ty topíky, jdeme na ty topíky, na ty já se strašně těším a... Bože, tento úplně je skvělej. To je prostě fakt pěkný kousek. No a tady ten kousek si beru rozhodně taky, protože to je strašně pěkný model takového westernového topíku, takže určitě bereme, nádhera, krása. Tak, co kraťata? Již oni jsou k tomu kraťasy? K dlouhýmu rukávu kraťasy? Ježiši Kriste, jaký je hřích? No, každopádně kraťásky, já nemám, myslím, že takovýhle krátký bílý, protože myslím, že máme takový ty dlouhý od toho sportovce, od toho Rika a to je hrozný model, takže asi si beru oboje. Tak, jedny, tak druhý a jdem se podívat, co máme, tu je jenom jeden klobouk, aha. No, ale samozřejmě bereme, protože klobouček je to pěkný. Rukavičky si vezmu oboje, protože jsou fajn. Já chci vidět, kdy to unosím. Tak, jdeme na bodky.
Bodky jsou tu dvoje, jedny jsou, oni jsou oboje vysoký, takže bereme klasicky oboje, protože jsou prostě pěkný. Tak, černý bodky, hnědý bodky a co máme? Jo, tak to nepotřebuju. To fakt nepotřebuju, to se mi nelíbí, ale dečky určitě vezmeme oboje, protože ty jsou strašně krásný. Tak, tu máme třešničkovou, tu máme tu druhou a jdeme na sedla. Sedla si vezmeme určitě taky v oboje, protože těch westernových sedel mám strašně málo a už mám zase nohu ze třmenů. No nic. Druhý a já se bojím, že mi dojdou úspory. 8000, no jo no. Tak. Jedna. No a došly mi úspory, takže na poslední bandáže já si musím dojít. Tak, jsme zpět a skoupíme poslední kousky. A mělo by to být všechno. Takže teď si to půjdeme někam na pěkný místečko prohlédnout, protože tady tokeny ještě na vyměnění nemám, nebo jakože mám nějaký tokeny, ale určitě nemám na to, aby jsem tu skoupila všechno. Jo, takže na to, abychom skoupili celý ten tokenový obchůdek, potřebujeme krásných 800 tokenů. No a když se podíváme, tak já mám 135. Takže to chviličku potrvá. Tady je mandlička. Ahoj mandličko. Mandličko. Mandle. Mandlička mě Mandlička! Ahoj! Tak, jinak prosím vás, nehraju na evropských serverech, mám tady mandličku na Němcích, takže se tu občas tak jako potkáme, to je takový strašně pěkný shledání. No, tak, tady máme první setík a já musím říct, že je fakt strašně krásný. Trošku si ho přiblížíme a trošičku mi k tomu nesedí ty kraťasy, nevím proč, ale nějak mi to k sobě nejde. Jsou takový s modrým nádechem a jakoby reálně na tom nikde není, možná ty růže jsou takový jako modrý, asi OK, nevím no. A možná bych dala ty kraťasy jinou barvou. Každopádně hrozně se mi líbí také ty třásničky, jak na tom topíku, na těch kaťatech, na rukavicích a i na sedle. Jsou strašně pěkný. Je to hrozně hezký setík. A o mi bože ty bandáže. Jakože hrozně hezký, to je, strašně se mi to líbí. O můj bože, pěkné, pěkné. Já si myslím, že toto se opravdu povedlo. Tak, máme tady druhý setík, který je teda bez pokrývky hlavy. Ta tam není, takže netuším, co se děje. Každopádně tento setík je taky strašně pěkný. Hrozně se mi líbí, takhle dohromady asi úplně ne. Určitě se mi strašně líbí všechny kousky toho setu, ale určitě si je budu kombinovat jinak. Ty kraťásky bych asi možná, nevím, takhle z hlavy dala k nějaký džínový bundě. A nevím, jak by to vypadalo. Tam mám teďkon v hlavě, ale možná by to ve skutečnosti potom na té postavice vypadalo blbě. Těžko říct. Každopádně tady ten topík bych si zase dokázala představit s džínovýma kraťáskama. Takže já si to nějak nakombinuju podle svýho, ale jinak je to moc pěkný. Jsou to moc pěkný kousky a o můj bože, to je pěkná. Strašně se mi to líbí, ty brďo. Fakt moc hezký. Jako tenhle ten event se upřímně povedl, jak tím zpracováním, těma aktivitama, tak i ty setíky a všechno, je to strašně pěkný. Mám z toho... Ježíš, i tady jsou třešničky. Oh my bože, to je super, to je super, to je bomba. No a to by bylo teda z dnešní nakupovačky všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Můžete napsat do komentářů, který setík se vám líbí více. Jestli ten třešničkový, nebo ten druhý s těma růžičkama.
A my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když zanecháte like a dáte mi taky vědět, že se vám líbilo. Pokud se vám líbí více mých videí a ještě nemáte odběr, tak nezapomeňte na odběr, s odběrem zapnout zvoneček, protože díky zvonečku vám bude chodit upozornění. Mějte se krásně, užívejte si tady ten westernový kemp a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Ahoj! Jak na tom sedí jak pytel brambor.